Já jsem skoro v pátý růmce a vy mi dáte kripla, no to mě poser na holý záda. A jestli budu pomalej. Jestli se nebudu moc hejbat skoro. To rage quitnu, to si děláš ze mě. Z toho bolí hlava. Dochází vám, že teďka musím projít ještě 4 patra. A celý to mám udělat jako cripple? Pořád lepší než ta pitoma pixlíka, ta grafika. To si děláš prdel ze mě trochu. No to si, no to si píš, že what the hell, co to do prdele je. Jaká je pointa tady tyhle růmky, jenom abych jako trpěl, jo? To si děláš. What the fucking hell? What the fucking hell? Ok, je tam rakev, je tam lednice, shit. Tak to až se budu vracet. Ne, cokoliv jen nestřílející sněhuláky. Co je tohle? No to není ale dobrý, kámo. To je pěkně na píču tohleto. Proč jsem to bral, když jsem viděl, co to dělá. Ježíš. A co kdybych si ten monitor nahnul? Ne, počkej, potřebuji takhle. Nice! Dobrý lidi, nahnul jsem si monitor, je to... Je to skoro jako kdybych to měl normálně. Akorát mám teda nahnutý crosshair, no. Držte si do prdele potom. Proč jsem se neportnul? Těžká. Proč si to dělám? Ok, já mohl bych to dát. Ty vado, ani jeden pak klíč mi to nesebralo. Prachy v tom jsou. A, zradilo to, ale je to pěkně. Lidi, já hraju na snahnutým monitorem, vidíte, co mi děláte, jo? Fuck. A vedle něj byla bedna, tak to úplně svádilo k tomu do toho střelit a... No to bylo tak na schvál, aby to střelilo mě. Střední, Oh yes, je to útočná puška, že jo? Nice. Já to mám bonus, ne? Breminator, vrátíš se, abys nám tu pušku vrátil, jinak uvidíš. I'll be back. Chápu, chápu. Dobrý. Tak tady s touhle puškou už zůstaneme, protože... s ní máme 50% větší damage, to si děláš srandu, ne? Přímo do toho a ono se to nezvedne. Byl jsem už na tom špatně. Ne, ta je těžká, na to ani nešahej, kámo. Na to ani nešahej. Takový pocit, že někdy tu byla lékárna navíc, a asi ne. To si ze mě děláte prdel. Asi tak, oh shit, ještě že mě nejde zmrazit. Ještě furt jste nechcípli. Really, nigga? Nějaký žlutej, pochcaný sníh, I guess. Jinak nic tady, jo, ok. Hele, to bude hádanka? Pí, no jasně. 3, 1.
ne. Tři... 0-1-4... Ne. Já si to nepamatuju. Já už jsem... Sorry, já už jsem dlouho nebyl. Já už jsem fakt dlouho nebyl ve škole. No, tak co mám dělat jinýho do prdele, kurva. Co to je? Aha. Ta animace, ty vole... Vždycky úplně hotové, jestli to není náhodou boss. Jaký to by mohl být boss, ty vole. Tady s těmahle červama, já bych měl radši boss, až tadyhle pochcaný červ. Do prdele, co to zase trefili vedle mě, vy... Ok, tak co tu máme? Pumpovačka, nějaký náboje... Lékárna zadarmo, klíč zadarmo... Tohle za prachy, tohle... Aha. 10% zdraví, yes. O kurva! Tady tyhle střílející... Ještě střílející červíci do toho! OK. No brr, fuck, nemám dost nábojů zásobníku na tohle. Jsem si nahnul monitor a fakt jako kdyby ten cripple tam nebyl vůbec. Co tohle do píči je? Aha, halo? Ok, tak nejdřív se zbavím vás. Tamhle tento je jenom nějaký typek, co... flambuje celou místnost. Co ty seš za... 3078. Easy, kachnička. Nice, za kachničku 30. Tak to je jiná potom, no. Ty vado. Já bych to celkem viděl, ten multikill, ale... Jenže jim ty výbušniny už nic nedělají. Oh shit, vidíte ten minigun tam? Si můžu vybrat jednu z těch zbraní. No tak to je kurva jasný. Holy fuck. OK. Tak se zbraněma můžeme být spokojení, lidi. Wow. Ale vás tu teda je teda. Vás tu jak na mým streamu. Au. Proč jsem do něj naběhl jak idiot. OK. No tak to... to mi nedělej tohle. OK, čas vyzkoušet tohle. Přestaň, dělej mi to. Tak co lidi? Lezem do toho kapa. To bude stát 16 popularity, že jo? Ale ještě nechci utrácet za vestu. Do prdele, proč to beru do té ruky? Jasně, že mi to hnedka... Ty varoti červy. Au. Ježišmarja, mám nahnutej ten zámek, si se mě děláš... Ne, počkat, ten zámek je normální. Já ho mám nahnutej kvůli tomu monitoru. Víte, jaký to jsou mindfucky? Oh shit, já se nesoustředím za ten zámek. Za to vyplácal dva klíče. Ok, jeden mi to vrátí, 20% zdraví. Nice, dobrá rakev. A já si nemůžu vzít vestu. Zlatý oči, kámo. Tak zkusíme těžkou rakev, no. Fucking YOLO. Ty vole. To si děláš srandu. Nemám šanci. Ah! OK.
Furt je to samopal, akorát už není prastarej, jak ten německý. No tak se ukaž. What the fuck, to je ten další snowman. Tenhle už... What the fuck? Excuse me, sir. I'm probably lost. To si děláš srandu, ne? Au, ale... Já před ním nemůžu utíkat! Teď to je v prdeli, kde se zuhápe. Sorry kam, ale když je ten boss, ty vole... Takovej těžkej zmrt, který... Mami. Ne! Strašně rychlej, kámo, strašně moc rychlej na mě. Au, 5%. Ne! Tak počkej. Počkej, ty hajzle. Počkej, to je všechno. Hej. Že jsi to třeba přebil, kámo! OK, fajn. Tyhle, ta pistolka je silná jako vado. Low. OK. Fajn. Dvouhlavňová brokovnice, what? Na začátku každé nové hry dostaneš dvouhlavňovou brokovnici. Aha. Shiny. No tak to je... Wow. To je suprovej upgrade, kappa. Teda nic moc ten sapik, jsem to asi, mám s ním asi slabou přesnost, čověče. Náhodný ten plus jedna obrana, no to jste se kurva předali. A co vy? Přebíjení zbraní ti jde... Oh, shit, ty vole! Oh. OK lidi, tak to je GG. To je kurva GG tohleto. Větším asi přesnost. Ty vole, jste mi udělali radost jak svině lidi. To je GG, jestli dvakrát rychlej střílím a dvakrát rychlejc nabijím.